Ahoj lidičky, vítám vás u nového YouTube videa na tomhle kanále dneska s Jánkem. Čau dětka. Pozdrav, přesně tak. A co to dneska bude? Dneska to bude teda Q&A video, otázky a odpovědi. Proč? Protože u Janka ve videu jsme minulé propálili teda, že jsme spolu, že tvoříme pár a asi jsme reálně podle mě nikdy neměli víc otázek než na tohle. Ne, nikdy. Nikdy mi nepřišlo víc prostě zpráv a dotazů a tak dále. A samozřejmě chápeme, že vás to zajímá, protože jsme byli 4 roky kolegové a před pár měsícema jsme ještě tvrdili, že jsme jenom kamarádi a najednou nejsme kamarádi, takže všechno to strašně zajímá a není to tak, že bychom vám chtěli cpát, že ej, jsme spolu, natočíme o tom video, ale strašně moc je na to dotazů, tak chceme prostě uvidět nějaké věci na pravou míru a tak. Chceš to nějak doplnit? Řekla jsem všechno. Řekla jsem všechno. Tak jdeme na to. Počkej, vy nejste friends with benefits? Ne. Ne? Dokaž to. Ne? Ne? Tak ne. Tak ne. Takže dala jsem na Instagram, abyste se nás ptali, co vás nejvíc zajímá a vybrali jsme 20 těch asi nejčastějších nebo nejzajímavějších otázek. Vybrala jsem hnedka na začátek asi tu nejdelší, u které se nejvíc zastavíme a takovou nejdůležitější, asi to chvilku bude trvat, než to vysvětlíme. A to je, jak začal váš společný příběh. Ale jako určitě bych na úvod řekla, protože to nás jako zbalo, že několik lidí, že jsme tvrdili, že jsme kámoši, i když oni říkali, že nejsme a pak vyšlo, že jste teda jako, že nejsme. Tak bych jenom chtěla říct, že vždycky, když jsme jako v jakýmkoliv podcastu nebo někde říkali, že jsme jenom kamarádi a že spolu nic nemáme, tak to v tu dobu tak prostě bylo. Jo. No, určitě mi to vypadá jako, že ne. Ne, ale tak já už jsem to tehdy měla plánovaný, chápeš. Tak on to možná měl naplánovaný, ale fakt jsme spolu nic neměli, jako. Ano, to je pravda, vůbec nic jsme spolu fyzicky neměli v té době. No, sorry, to není vůbec uvěřitelný, když Janko zvážněl. Jako ale, jako to, co ty řeknu, nám nikdo nebude věřit. Tak to vidíte. Ale jakože my jsme si řekli, že se máme rádi a ty jsi mi řekl, že mě miluješ ještě předtím, než jsme spolu poprý spali. To je pravda. To je pravda. Že jo? Ano, to je pravda. Fakt, to je jako, pravda. Fakt, jako, že fakt jsme hrozně dlouho jsme jako byli kamarádi a pak jako se tam nějaký city projevily a tak dále a tak dále. A pak jsme vlastně spolu pomalu začali chodit dřív, než jsme spolu. Jo, to je pravda. To je prostě, je to neuvěřitelný, ale je to tak. To je můj rekord. Tvůj rekord. Mi přijde, že jsme spolu jako vždycky k sobě měli malinko blíž než ostatní. Tím, že jakoby jsme na podcasty a tak jsme jako jezdili ty dlouhé cesty často společně, že jako jsme to měli prostě tak daleko. Tak jsme k sobě blíže Ratlavice a Brno. Jo, takže jsme se sem tam i viděli jako kamarádi jako mimo natáčení, ale jakože fakt to bylo čistě kamarádství, z mojí strany rozhodně. Z tvojí strany jsi mi vždycky říkal, ne, že jo, najednou, že ne. Mně se jako líbila fyzicky, ale jakože nechtěl jsem tě jako takhle. A když se to jako zlomilo, mně přijde, že se to zlomilo, když jsi za mnou měl jet vlastně točit to tvoje video o vaření a my jsme to měli točit hrozně brzo ráno, takže si řekl, že přijedeš už o den dřív a přespíš, což nebylo divný, jakože párkrát prostě u mě třeba spál nebo něco, jakože normálka na gauči, že jo, v obýváku prostě jako fakt jako úplně se psem. Ty jsi spál dřív než se Sapčou s jím psem? Mhm, od někrát. Ježiši. No a ty teda přijel už o den jako dřív, už večer. A vlastně poprvé jsme spolu měli nějaký jako deep talk sami, protože jako když jsme se většinou viděli jako ve víc lidech, že jo? A poprvé to bylo vlastně, co jsme oba dva byli jako single. A měli, měli spolu jako nějakou chvilku sami, takže jsme najednou mohli řešit i jako jiné věci. To bylo fakt podle mě třeba květen, začátek května možná, ale fakt už hodně dlouho, bylo jaro, to ani nebylo podle mě ještě léto. No a ty jsi u mě zůstal a myslím, že jsme si nějak udělali jídlo, dali jsme si víno, že prostě pokecáme. A bavili jsme se prostě o životě, ty jsi měl pár týdnů po rozchodu, já jsem měla dlouho už po rozchodu. A vtipný je, že jsme narazili na takový téma, že jsme se jako bavili, že proč jsme jako sami a takové věci. A ty jsi mi řekl, že si neumím vybírat chlapy.
A já, OK, tak mi vyber chlapa, když jsi tak chytrý. A Janko to fakt vzal jako doslova. No nebudu říkat s kým, jako. To asi neuděláme. A Janko se rozhodl, že to vezme teda do svých rukou a že svojí kamarádce najde chlapa, protože už se na to nemohl dívat, na ten můj vztahový i milostný život. Domluvil mi rande s jedním taky influencerem prostě, který ho jako... Bohatý, perspektivní, malý muž. Hej, dávajte si pozor, co řeknete. Koubienka se Sergejem to taky, ty vado, vyšlo, tak náhodou ven. Nicméně ten typek odletěl zrovna jako... Neříkej kam, protože to už se... Nebudu říkat kam, nebudu říkat kam. Teď to budou všichni zjišťovat. Nebudu říkat kam. Co lajkuješ? Prostě odletěl někam na nějakou dobu a když se potom po pár měsících vrátil, tak už jako všechno bylo jinak, takže to jako nevyšlo, ale to původní, proč jsme se začali bavit, bylo, že Janko řekl, jdu ti najít chlapa. A zároveň jsme ten večer se dozvěděli, že oba dva jsme začali dělat řidičák na motorku, nezávisle na sobě, a že máme jako společný koníček. A já jsem se, že ho zamilovala do motorek, Janko už motorku měl a já jsem si ji teprve měla pořizovat, teprve jsem měla začít dělat řidičák, takže to byla ta osoba, které jsem jako, že se ptala na všechno, co jsem potřeba vědět. Já tam jsem týdenní řidičák a ona se mě ptala na úplně detaily, ne? A já mu říkám, hele Janko, asi potřebuji koupit hadry, pojď se mnou, já ani nevím, jako, jaký hadry si mám koupit, ne? A ty jsi říkal, že se chceš projet, když už jo. Máš ty hadry, protože ty jsi neměla ani motorku, ani řidičák a už si dala třeba 25 000 do hadry, že jo? A najednou se prostě Impactu. Janko objevil v Impactu, v motorkářských hadrech a já, yes, yes, jdeme jezdit, hrozně, a jeli jsme jezdit. No a to nějak se jako prolomily ledy a pak už to jako jelo, ale furt kamarádsky, jakože ty jsi pak měl nějakou tu nabídku na to driftování, pár dní na já to. Já jsem tě tam vzal na mě na rozkynu. Přesně tak. A zase on neměl nikoho, kdo by jakože s ním šel dělat takovouhle čovinu, protože na ty čoviny, co jsme vymýšleli, potřebuješ specifický jako typ lidí, jako každý kamoš se bude. Našel, jako našel, jasně. A tak já jsem do té doby nevěděla, že to uděláš nějakým úmyslem. Jako. Já jsem měla jako to, že tak co, však jsme kolegové, takže klidně spolu můžeme jezdit prostě na takovýhle píčení, že se nemůže nic stát, protože jsme kolegové, je to prostě zakázaný, víš co, prostě, takže v pohodě, jako, pojďme prostě jezdit na výlety, však to se může stát, prostě. A takhle to bylo prostě nějakou dobu. A to už bylo to období, kdy nám všichni spali, že psali, že spolu určitě spíme, že spolu něco máme a my furt nemáme prostě. Já jsem fakt jako žila v domnění, že nemáme. Tak se hlavně chovala, jak kdyby se něco stalo, že by ti někdo zmlátil, nebo tak? Tak protože jsem nechtěla, aby si někdo myslel, že spolu spíme, že spolu nespíme. Jo, ale že nám Pavlík řekl před pár rokama, to neděláme a tím to haslo a ty úplně se spažila, jak kdyby ti někdo zabil, že se to stalo. Ty úplně, jak kdyby, takový respekt, Pavlík, co z tebe má, to nepochopíš. A pak úplně měsíc, ježišmarja, co se stane, pak úplně. Zakázaná láska. Jo, takové prvně, že to lidi to zví a oběsí mě prostě. Fakt tak se chovala. Vendrovi jsem zakázal cíga, vám lásku a ten to porušil hned první den. Já jsem se bála. Jo, jsem strašný respekt to měla. Já už jsem jako, protože já jsem jako tušila už pak nějakou dobu, že by mě asi Janko chtěl, ale celou dobu jsem myslela, že mě chceš prostě jenom popsat. A čau. Že prostě víš, jako, že jsem tak cítila, že tam... Tak dá se pochopit tenhle ten přístup. Přesně. A tak jak to zatím dělal celý život do teďka. Jako, je to pochopitelná chyba. Jako. Takže o to víc to pro mě bylo tabu, že bychom spolu něco měli, protože říkám, jako, nemůžu s Jankem něco mít, protože nebudu riskovat, že se tady párkrát spolu vyspíme, pak prostě z toho nic nebude a jako... A já jenom přijdu podcast. Přesně, a já se tebe budu činit jako pod prostě, víš co? Tak říkám, no to prostě ne, to se nemůže stát toto. No, a pak jednou teda. A to už jsme třeba dva měsíce třeba jsme se takhle jako vídali. Tak pak, že si dáme nějakou movie večer, což už jsem jako tušila, že tam buď jako, že se něco stane, anebo se teda jako potvrdí, že jsme kamoši, že už jsem jako věděla, že je to na hraně a s čím já jsem počítala, bude, že ty na mě něco zkusíš, že ty po mně vyjedeš, já ti slušně řeknu, že ne, protože prostě nebudeme spolu spát, když jsme kolegové, a ty mi řekneš, tak nic, a že asi možná dnes večer skončí naše kamarádství. S čím jsem tak trochu počítala? Že bych jako končila. Nevím. Si fakt myslím, že mám takhle křehký ego, jo? Já nevím. Jako fakt nemám. No, tak jsme jako koukali na film a Janko přišel s tím, že se mě zamiloval. A že by se mnou chtěl být. Jo, víceméně něco takového. Dokud to klidně. Ne, tak jsme se šli jako kdyby líbat a ty úplně ne, já prostě taková nejsem. Jo. Pak jsem ti řekl, že já to takhle nejsem. Jo, ano, pravda. Janko mě tam začal líbat a já jsem ho zastavila a říkám, ne, já prostě jako nejsem tady na ty one night stand, nebo jak se to říká. A ty řekl, ale já nechci one night stand. A
vyslovil ses a bylo to těsně před Gamesama, před druhou. Takže já jsem ti to řekl a ty jsi udělal jako... Fakt, takhle vykulil oči prostě. Tobě v hlavě rolovali memečka friendzonu. V její hlavě jsem na ní řval sami. A to byla první věc. A Janko, že prostě miluju tě. Ty jsi řekl prostě miluju tě. A já. A to by takhle vylezl ty oči prostě. Já jsem myslela, že mi, jo, že mi vypadnou oči z důlku. Říkám, to je v p***i prostě. Kam to je v prdeli. To jsi řekla nahlas, to nebyla myšlenka. To jsem řekla nahlas? Myslím hnedka, ale jako do pár vteřin to takové řekla. No a já jsem prostě mu začala říkat, Janko, to prostě nemůžeme, prostě jsme kolegové, to nejde, jako to prostě... To nás zastřeli, první věc, prostě. Co nám Pavlis řekl před těma rukama, když jsme začali točit, bylo hlavně spolu nikdo nic neměl. Já to jenom ve smlouvě, že když to uděláš, tak tě zastřeli, že? Tam je všem napsané. To zastřeli jsme museli změnit. Tím, že to bylo těsně před těma gamesama, tak já jsem řekla, říkám, hele, nebudeme teďka nic rozsekávat, když prostě máme jet spolu prostě být týden veřejně, takže buď tam prostě budeme furt ještě jako kamarádi, a nebo tam budeme jako pár, ale nic mezi, to je prostě jako divný, takže prostě dej mi čas a prostě odděláme gamesy. Já jsem chtěla být jako kamarádi, jsem chtěla být jako kamarádi. Jo, no. že přesně, že jako, že nebudeme nic měnit teďka, těsně před gamesama, že odbíráme si ty gamesy normálně ještě jako kamarádi a po těch gamesech prostě se rozhodneme, jestli zůstaneme jako kamarádi, anebo jestli půjdeme někam dál. No a na těch gamesech jsme opět dostali, ale Pavis, ty jako za to můžeš z velké části taky, protože vždycky, když jsme někde byli, tak si nám vzali jednou lůžkový pokoj. Ano, já jsem testoval vaši vůli. Nejlepší je se vystavit pokušení, víš co? Ale prostě šetříme náklady. Shop ještě neběžel. Hej, a ještě když jsme spolu nebyli, jo, tak to tě taky prásknu. Šli jsme spát, ona se vyšlekla do náha, dala si tričko, takhle jakože do půlky stehen. Pak kam jinam šahá tričko? Dobře, ale pak šla spát, takhle si dala na bok, takhle si to vyhrnilo někde po pas a takhle tam vyšplná spala. Protože tak já tam spím. A úplně, a já mám jako usnout jak. Tak já tak spím. Jakože já taky spím. Ale jakože jak jsem Lásko, ty jsi vedle mě spal nahej a bylo ti úplně uprdele, jestli mi to vadí nebo ne, řekl jsi, já spím nahej. Oznámil jsi mi to jako hotovou věc a lehl jsi tam s pindourem vyvaleným, prostě s kulema. Takže na Samrek jsme byli ještě jako kamoši. A... Ale vždycky jsme zašli za roh, tak jsme se líbali. Tak jsme se líbali a to už jsem věděla, že asi je v prdeli. Pak v tom food courtu jsme se líbali a nějaký úplně random typek. Jo. Hej, ale kdyby jsi viděla, jak byla vystresovaná, normálně celý dny chodila úplně. Co budu dělat? Úplně jak kdyby třeba šla rodičům říct, že se jde přešit na chlapa, jakože fakt na tyhle úrovni to rotila. Zrovna já takový podporovatel lásky. No, co se stane, ona zabije. Já jsem se fakt bála prostě, jako. Říkaj, jak jsme šli pak do ty bolky, tak úplně říkneš mu to ty, říkneš mu to ty. Půjdeš mě držet za ruku to, prosím. Takže pak jsme to jenom řekli jako rodičům a pak jsme říkali, že to musíme dát ven jako poměrně rychle. Protože jako tím, že jsme byli furt jeden u druhého, tak jako když já jsem měla... To nedělá debily, že to někdo dozví zbytečně. Přesně, a nechtěli jsme, aby někdo jako řekl, hele, Sabina má storička od Janka doma, Janko má storička od Sabiny, oni spolu si chrápou. A jakože když už to mají lidi vědět, tak ať vědí, že spolu jsme, a ne, že prostě jsme spolu jenom tak jako, že začali kolegové něco chrápat. Takže jsme to akorát, jsem prostě trvala na tom, že to řekneme rodičům a Pavlisovi jako první. Takže jsme pak na poslední zastávce tour to řekli Pavlisovi a pak už jste to věděli i vy. Tak? No, což tak. No a já jsem nešel naplnit dodatek té smlouvy. Šel to rozbrýchat? Já jsem se smál. Jo, on to znal dobře. Ani nevypadal překvapeně. Nevypadal. Ne. Tak, protože už to z vás tak stříkalo na všechny strany. Že jsi nebyl moc překvapený. Ne. Přišlo mi to právě, že jako normální vyústění toho všeho, co jsem vlastně sledoval těch pár měsíců. Já si pamatuju jedinou reakci, co na to Pavlis řekla, to bylo tak gratuluju, teda nevím, jestli je k čemu Sabčo. To je pravda. To přesně řekl. Znám Janka prostě. A ty mi furt říkáš teďka, teďka mi říkáš, že jsi to plánoval hrozně dopředu. Jako ale neplánoval, nebo ne? Neplánoval, tak to takhle. Já jsem tě původně chtěl jenom fyzicky. A přišla mi, že jsi hrozně taková jako pinda na ty své přítele, takže jsem jako nechtěl být ty pozice toho zneužívaného přítele.
A protože ty dáváš vlastně takový jako bitchy face na venek, chápu? Protože se snažím záměrně. No jasně, ale jakože ono pak stačilo, že bychom se spolu bavili jak lidi dostatečně dlouho a ty si tohle to jako zahodila, viděl jsem tě, jak se chováš normálně, abych si uvědomil, že taková nejsi, že by to jako nebyl reálný problém. A tehdy jsem tě už pak jako začal chtít, protože jsme byla i fyzicky a jako chováním a jako vším, takže pak už jsem jako koumal, jako jak to udělat, že jo. Musím říct, že za všechny vlastně partnery Sapči, na tu dobu, co ji jako znám, jsi vlastně nejlepší partie. Z těch všech, co jsem poznal. Že ona nastala tu laťku, tak nic, to není vůbec těžký. Ne, ale ono ještě bylo fakt, že kolikrát mi, když jsme se bavili o těch bývalých, tak to bylo úplně vidět, jak já jsem říkal, že hele, ale prostě to není normální to, co ti dělali, že prostě to normálně funguje jinak. Víš, že vždycky jsme navzájem si jako viděli, že prostě... A tak já to stejný, když jsi mluvil o bývalkách, tak jsi říkal, nemůžu být tak prostě nemožný. No, a ještě jsme si vždycky říkali, že vždycky to, jsme byli ten, co to otvíral. Jako. My jsme říkali, když se potkáme dva ty otvírači, tak už z principu věci to... To zní divně, no. Ano. Takže tohle bylo velmi krátce o tom, jak jsme se dali dohromady a jdeme na další otázku. Bydlíte spolu? A tak my každý máme jako svoje vlastní místo na bydlení, tak. Ty máš dokonce dva. Mm-hmm. Takže nebyl úplně důvod se stěhovávat do jednoho místa, jako možná časem to nějak uděláme, protože jako docela si hážeme peníze vynoknem takhle, ale jo, jsme třeba dva dny, tři dny v týdnu tady, dva, tři dny u tebe. Vy jste jediný pár, co znám, který má víc nemovitostí, než vás jako lidí. No. Tak, další otázka. Čistě ze zvědavosti, jestli jste spolu a jak tomu došlo, když Janko měl nedávno přítelkyni. A rovnou bych navázala na tu otázku, od kdy nejsi Janko s Denisou, protože na to bylo... Ale je to taková klamlová otázka. Vzniklo mě... strašně moc jako teorií. Ale hlavně to celý založený na trošku lži, protože to nebylo tak blízko u sebe, jak si lidi myslí. Mm-hmm. Protože když jsem se rozcházela s Denisou, tak ona mě požádala, to venku nedávám. Já jsem to chtěl normálně, tak když jsem to měl minulý vztah, tak já jsem udělal normálně post, já jsem sám, řeknu, hele, jsme od sebe, blablabla, nějaký důvod, lehký vysvětlení, jde se dál. Ona mě poprosila, to nedělám, tak víc než měsíc to nikdo nevěděl. Takže lidi si pak myslí, že to bylo hrozně u sebe, ale tam je fakt měsíc, kde jsem byl sám, jenom jsem to nikde nedával, protože mě o to ona poprosila. A to, jak jsme si dali my dohromady, byl kratší proces, který šel venku hrozně rychle, takže ono to působí, že jsem skočil z jednoho do druhého, až to měl nějakou spojitost. Ne, tam bylo relativně slušný okno. A kdy vy jste se rozešli, jsme dávali už v květnovém podcastu, teďka je 13.9. To už tehdy nebylo vůbec čerstvý. A tehdy už to nebylo čerstvý. Bude to 5 měsíců, už když jsme to říkali v podcastu, a to už to bylo, já jsem se dozvěděl měsíc potom, co už jste spolu nebyli. To, přesně tak, my jsme měsíc spolu nebyli a jak to bylo dávno. Takže vy jste se rozešli třeba prostě začátkem dubna a my jsme spolu se poprvé vyspali v srpnu. Já nevím český měsíce, ale na rovinu už to po druhé neudělám. Jestli někdy ještě zažiju rozklad, což určitě ne. Tak bych to dal hnedka první den na Instagram prostě. Takže nikdy nic dávat nebudeš? Ne. Dobře. Mám dost debilní dotaz, ale jste otevřený trojce, nebo je Janko ve vztahu hodný? Hele, a tohle píše holka, že? Myslím si, že jo. A to je jako nabídka? To píše jako Barča. Každopádně, já ne, že bych měl cokoliv proti trojkám, jako dělal jsem to většinu života, ale prostě už jsem se dostal do vztahu, do věku, kdy jsem si řekl, že si nebudu vybírat holku podle toho, jestli chce nebo nechce trojky, takže já proti tomu samozřejmě nic nemám, ale dokud se Sapča neřekne, že to chce, tak to dělat nebudeme. Když mi řekl, že se do mě zamiloval, tak jako moje reakce byla, že jsem mu jako začala cpát všechny ty jako argumenty, proč spolu nemůžeme být. Já to trvalo asi hodinu. No. Asi hodinu jsem mu jako říkala, proč je to jako blbost. A jedna z toho byla, že jsme kolegové, že je to blbost, a druhá byla, že jako vím, že vždycky měl vztahy, kdy jako jste dělali vše možné tyhle ty věci ve víc lidech. A jako já vím, že jsem ti řekla, jako, že mě je jedno, co chceš dělat, já jsem ochotná, vole, chci po sobě, ve mně je to jedno, jakože ve dvou můžeme... Ale ne, jako prostě já jsem ve dvou lidech jsem otevřená dělat naprosto cokoliv. Jako narvu ti, co chceš doprdele, nechám si narvat, co chceš doprdele. Sapčo, stačí, že jsi řekla, ve dvou lidech jsem dost otevřená a to stačí. Pardon. Ale pravda, prostě ve dvou lidech. Lidech. No. Jakože ve dvou lidech budu dělat cokoliv, ale že prostě se bojím, že kdyby jako tam přišel někdo třetí, že by mě to prostě jako negativně ovlivnilo. A překvapilo mě, že jsi řekl, že jsi s tím OK. Já jsem ti to nějak počítal, jako jsi v tomhle jako docela jako čitelná, že to bylo jako... No, to bylo to největší moje jakoby zaražení, jsem si říkal, jak to vlastně budete dělat, ale když Janko je jiný. Jakože přijdu domů a to jako jenom ve dvou. Co? Kde jsou ostatní lidi?
Ale takhle je problém, že ty, když si vybíráš holky jenom podle těch trojek, tak se jako kdyby odfiltruješ hromadu fakt jako kvalitních holek. Kterým ty nemáš přístup jenom tím, že si nastavíš ten filtr, že to ta holka musí dělat. Tak tvůj největší požadavek na vztah byl vždycky holka, co se mnou bude dělat trojky, že? No jakože, mladá, hrozně jako vzhledově výrazná, prostě takový ty, chápeš, ty typy. A aby tohle to dělala, ano, když tímhle filtrem projdeš, tak odfiltruješ většinu bab, že jo. Jakože strašně malý procent populace ti tímhle projde, a pak už nemáš takový ten výběr a říkám, přijdeš o hrozně moc jako fakt kvalitních bab do života, tím, že prostě ten filtr jako nesplní, že jo. Tady vidíte, že láska je mocná víla. Ta všechno změní. Ale kvalitě kvůra čarodějí, jak to pokračuje. To jsem nechtěl dodávat. No už jsme se opili spolu. A bylo to dobré. Jo. To byl náš nejromantičtější zážitek. Na ty lodi myslíš? Na ty lodi. Jo. To bylo fakt krásný. Takže to bylo hrozně hezké. Jak ti držel vlasy a ty jsi zvracela palubu. Překvapilo ti něco na Jankovi, když jste se dali dohromady? Já bych to dal jako vzájemně. Jestli ti něco překvapilo, asi začni. Hele, pozitivně, já jsem si myslel, že jsi mnohem jako kdyby hnusnější na chlapi a že jsi obecně taková jako... Já se snažím tak působit. No, ale jakože v reálu je jako zlatá. Že já jsem čekal, že bude po mně chtít všechno a být úplně manipulativní a nevím co všechno a nakonec nic toho takhle nebylo. Jo. Mě překvapilo, že jsi doma fakt jako mnohem větší takový ten hodnej méďa než v reálu. Že to na mě vždycky působilo, že i když ty jsi to tak asi měl. Jako. Vždycky, no. Ale vždycky to na mě působilo a ono tak asi bylo, že prostě tím, jak jsi vždycky měl holky, který jako ne úplně stop sobě stační holky úplně, tak si tomu logicky velel a muselo být jako vždycky po tvým. Ale je to logický, že když ty všechno táhneš, tak pak všechny rozhodnutí děláš ty. Dále, jo, jasně. Takže to na mě působilo jako, že takovej jsi automaticky ve vztahu, ale jakože reálně mě překvapilo, jak jako hezky spolu vždycky všechno komunikujeme. A se domluví na všem prostě. A že se na všem jako domluvíme a že jsem si myslela, že budeš takový, a to bude pomím a drž píču. Ale ono tak jako není a to mě překvapilo, že jsi hodnější taky, než jsem si myslela, že budeš. Že jsi láska. Ahoj, neplánujete nikdy v budoucnu s Jankem motosraz? Nechám ti odpovědět. Kdybych ho normálně udělal, jako mě to nejdřív přišlo úplně bizarní, že já jsem si udělal řidičák, po týdnu jsem už radil někomu jinému, prostě s motorkou, když jsem na ní seděl prostě třeba dvakrát za život, a teďka, když na ní jezdím jednu sezónu, a to ještě docela hodně rekreačně, tak lidi chtějí, aby pořádal motozraz, ale... U mě to jedna, taky chtějí, mě to přijde úplně jako šílený. Jo. Teď nedávno jsem si koupil jako svou motorku. A včera jsme spolu poprvé vyjeli, jakože každý sám na svým motorce. Do včera jsme jezdili, že já jsem jezdila jako batoh na Jankové. Rovnou jsme se pohádali a jako já jsem jako se smířila s tím, že v životě už spolu nikam nikdy nejedeme. Takže jako mi přijde jako být jako dost jako vtipný, že my dva bychom pořádali motosraz, když jako jsme měli problém jet spolu. Ale jako, jo? Udělám motosraz. Uděláme motosraz. Prostě. Dobře. Jsem se hrozně převinil, že jsem se chtěl projít do vedlejší vesnice, která asi kilometr a půl. A bylo mi vyčteno, že se jí snažím zabít. Že riskuje její život a že si vůbec necením jeho zdraví. Že bych po ní chtěl, aby jela do vedlejší vesnice, která je kilometr a půl daleko. A mezi kterou jsem potkal auto třikrát za ten půl. Já jsem na té motorce seděla 5 minut, poprvé v životě. Říkám, já si chci zkusit, jestli na ní umím zastavit, jestli se na ní umím rozjet. Já chci trošičku nacítit tu motorku, než s ní vyjedu někam do prdele. Co je na to nepochopitelné? Napište do komentářů, jestli jsem naprostý psychopat, protože jsem chtěl po někom přijít na motorku, aby jel do vedlejší vesnice, která je vzdálená kilometra půl. Nikdo neřekl. Napište do komentářů. Nikdo neřekl, že jsi psychopat. Ty jsi to prezentoval, jsem naprostý psychopat. Vzhledem tomu, že spolu tvoříte pár, tak bych řekl, že Sapča je teď psychopat. Co? Další otázka je, jaká je vaše top společná aktivita, nepočítá se nic erotického a sexuálního? Nemáme podle mě třeba nějaké aktivity, my spíš spolu děláme průběžně tak nějak všechno. Ale co fitko? Jo. To je taková vaše láska, která my spolu. My jsme v životě spolu nebyli cvičit. Byli jsme spolu ve fitku, ale rozdělili jsme se a každý si dělal svoje. Jo. Že my jako kdyby tam nemáme žádný přesah. Nic z toho, co děláme, ale děláme. I to mi přijde jako společná aktivita, víš? Že jdete na to místo. No, tak tam třeba spolu děláme prakticky všechno. Ale my ty běžné aktivity děláme spolu všechny, že jo. Kdo doma nosí kalhoty? Ale mě přijde hrozně vtipnej Sapčin přístup k dominanci, protože přijde. A já miluji dominantní chlapi, ty buď taky dominantní, ale když máš něco po svým, tak ale takhle ne. Jo, ty máš být dominantní takhle, a tohle to jako vůbec, jo, to teďka zrušíme.
Takže ty máš zrovna takový jako protichudný názory na to. Jo, že jako, že když se ti to hodí, tak to zrovna jo, a když se ti to nehodí, tak jako vůbec. Uznávám. Takže jakože u sapčí, bez ohledu na to, kde jste na škále dominance, vždycky je to špatně. Jo, to je jako jestli jste nula nebo sto, vždycky je to špatně. Protože tam jste panovačný a tady jste zase jako loser, takže jenom můžete vybrat, že který typ negativního feedbacku zpátky chcete. U nás jako nikdo nenosí kaloty, protože my se na všem hezky domluvíme. Ale jako fakt? Jako jo. Jakože to si na nás cením asi nejvíc, že oba už jsme asi, nevím, jestli takový jsme, nebo máme jenom jakože už prostě takový negativní zkušenosti z předchozích vztahů, že oba dva jako se shodneme na tom, že fakt ta komunikace v tom vztahu je absolutně jako nejdůležitější a že fakt všechno vždycky prostě spolu vykomunikujeme. Říká se, že je jedna věta, která dokáže odvrátit 90% všech hádek, nebo otázka, protože chceš po mně pochopení jo, nebo řešení. To známe. Já to znám, jestli chceš poradit nebo podpořit. Jo, tak vlastně to je stejné. Mně se na nás fakt jako líbí, že my jsme ochotní jako přiznat, že aha, máš pravdu. Jakože je to pičovina, ale třeba ve většině fakt jako vztahu to fakt bylo strašně moc krát, že se snažíš tomu druhému něco vysvětlit a jenom jeho ego mu nedovolí to pochopit, protože on má tu mozkovou kapacitu na to, aby to pochopil, on zase nechce pochopit, že já mám pravdu a tečka. Mně se na nás jako líbí to, že fakt jako, že jsme schopni uznat, že OK, máš pravdu, nebo OK, jsem rád, že vím, jak to vidíš ty. A tak, že fakt se jako snažíme pochopit toho druhého a pracovat s tou informací. Došli jste k vzájemnému pochopení. Hele, s tím jsem si spal předtím, teď už ne. To je typická situace, my si dáme kusu a my ona přijde žádný, že? Protože s ní spal Janko dřív. To je klasika. To je klasika, užádlanec, že? Janko, pusinku. Byla mezi vámi i dříve chemie, když jste byli jen přátelé? Mně přijde, že ty jsi taková ta univerzální holka, která má chemii jako... Víš, že ty jsi taková hodně flirtovní a hodně chlapům se líbí, já mi přijde, že ty máš chemii jako za ty lidma. No já jsem chtěla říct, že třeba já jsem neměla absolutně žádnou chemii s tebou předtím. Tak proč jsi se mnou flirtovala ty 4 roky? Protože podle mě já považuji za flirt něco jiného než ty, jako v mých očích jsem s tebou neflirtovala, jako. Proto říkám, že v mých očích flirtuješ s každým. No teď už ale určitě ne. No teď už ne, ale jakože ty jsi hrozně přirozeně flirtovní, jako. A víš, jako já jsem taková... Vtipný, když někdo je s tebou, ty jsi plný chemie, že jo, a řekne, já s tebou jsem neměla nikdy žádnou chemii. Celý F5-ky, zrovna my dva jsme snad měli nejmenší chemii. No, to bych řekl, že jo, Hans je hrozný hovado. Jo. Kuba taky. A každý podcast byl vždycky plný chemie, jenom kvůli Sapče. No. Protože jsi se nějak oblíkla, protože něco, jo. Vždycky jsi byl takový sexuální objekt. Ty jsi právě na mě měl vždycky nejmín keců. Protože mi to přišla hrozně stupidní. No. No. To nebyla mezi náma, fakt prostě, fakt by jsme byli kamoši jenom. Co je ta nejšílenější věc, co pro tebe Janko udělal? Monogamie. Ne? To je tak šílený strašně. Dělám srandu. Tak řekni ty. Tak ono to není moc vtip, jako. Jsi pro mě udělal hrozně moc hezkých věcí, ale asi ne úplně šílených, ne? Ježení, úplně nemyslím, že to je cíl, jako dělat šílené věci. Protože musíš uznat, že ty lidi, co pro to dělali největší gesta, tak jim pak nejvíc přeplo, že jo? Jako podle mě to, že prostě seš s někým, komu tvrdíš, že s ním chceš zůstat do konce života a chceš jako jenom jeho a seš ochoten se zdát všech ostatních žen, je fakt jako nejšílenější věc, asi. Jako pro Janka určitě, jako. Já jsem šílenec, 9 let. Až teď mi to došlo, jaký jsem magor. Jestli ti Janko udělá tu odpruženou dáči, to bude šílený. Na to se mi taky furt ptají lidi, jestli bude svatba či rodinka. To úplně normálně po měsíci se brát, že? Ne, asi. To úplně standard. A rodinu už máme, protože máme dítě. Tady. Máme 2 děti. Jo, a to druhý na nás je. To druhý nás nemá na dono. Máme Ježka. To jedno je černá obce rodiny, protože tam furt nějaký pytli. Je to v pytli s tím Ježkem. Bavíme se o Ježkovi, přátelé. Tam je fakt. Ne, tak jako to je, to mi přijde hezký, že takový ty věci, jakože jak si kdo z nás představuje svatbu a kolik dětí, tak to jsou všechno věci, co my jsme spolu probírali, jsme byli prostě kamoši. Jo. Že fakt jakože, a jak ty si to představuješ, a já takhle, jakože
To jsou právě věci, které jsme si všechno jako už... To moc jako nemuseli pak rozvědět. No. Přesně, že my vlastně, když jsme spolu začali chodit, tak tam přibylo už jenom to fyzický. A jinak vlastně už tam jako všechno bylo. Takže jako jsme spolu fakt jako krátce, takže ani jedno z toho neplánujeme následující fakt jako krátký časový horizont, ale do budoucnost. Myslíte, že váš vztah ovlivní F5? Podle mě zase výrazně ne. Jako teď už si taky myslím, že ne. Včera jsme natáčeli vlastně epizodu, když už jste vztah, a musím říct, že tam bylo no mercy prostě. Janko neměl vůbec žádný citový vazby na utrpení sapči a obráceně, takže... Janko bojovalo svůj život, mu bylo všechno jedno v tu chvíli. Ale jak tam trpíme všichni, to je jako, nevím, mě to k tomu patří prostě. No, já si myslím, že... Navíc jsi válečník, nechceš žádnou sračka a něco vydržíš, ne? Samozřejmě. No, tak vůbec. Ty vole, dělala jsi kung fu. To je kung fu panda. Kung fu panda. Ty jsi jediný člověk, co znám, co dělal kung fu a byl v tom dobrý, jako. Takže jako, určitě se ta dynamika v tom týmu lehce změnila nebo změní, ale nemyslím si, že negativně. Bála jsem se toho strašně moc, ale v praxi to fakt je v pohodě. Já znova, jakože mi přineš to hrozně hrotila a neviděl jsem úplně důvod proč. Protože jsem se prostě bála a nevěděla jsem, jak kluci k tomu budou přistupovat, víš co. Ty jsou zvrcený. Teda pokud se bavíme o zrůdách nasypanejch. Teď si ten Janko vydobil ten respekt, víš co, který postrádal ty roky kvůli těm svým zraněním u nich. Pro ty z vás, co jste tu nový, nebo vůbec nevíte, lore Sapči. Sapča vážně dělala kung fu. A co byl tvůj největší titul vlastně? Mistr republiky a jestli si vzpomínáte starý videa ještě z pražského bytu, tak tam byla vitrína plná pohárů a taky tam nějaký byly z toho ještě, viď? Sapča byla fakt dobrá, jako ve sportu vody jak živa, takže si nemyslíte, že to je jenom nějaká blondýna, co chodí s Jankem. Což jako je. Ona by ho fakt zmlátila. Víš, na čem bylo hrozně vidět to kung fu, když jste se rozcvičovali teďka v tom novém díle té F5 a dělala si ty hvězdy, tak si strašně přecházela do toho, že bys chtěla jako udělat takový ten, jo, ten kop, jak do té hvězdy, jak jdeš. Jak na váš vztah reagoval zbytek F5? Ale vůbec nijak, a to mě překvapilo. No protože my jsme u toho nebyli, protože my jsme to řekli Pavlisovi. A on je drbná a hnedka zavolal Andovi. Ne, takhle to nebylo? Nám to řekl? Ne, takhle to nebylo, ty vole, psal mu to už nějaký Bender nebo něco takového a Hans mě volal. Aha. A já jsem říkal, jo, oni spolu chodí, ne, to je jaká prdel. Takže my jsme vlastně to řekli Pavlisovi osobně a řekli jsme mu to po té Boleslavi, kdy už vlastně ostatní... A tam byl i Péťa, Tomáš Piller, Tomáš Holman, Alenka, už jsme to jako všichni věděli. Já jsem třeba navrhoval to říct úplně v průběhu podcastu, ať natočíme ty reakce. My jsme chtěli to právě říct. Já jsem chtěl vidět, jak se lidi zareagují. Ale Sapča to nemohla vydržet. Sapča nechtěla, aby tě to nějak nasadlo nebo tak. Jsem říkal, že ale podle mě bylo nejlepší. Co kdyby ta reakce jsem říkal, že podle mě bylo nejlepší, jsme byli všichni na záznamu, tam to natvrdo řekneme a jenom natočit ty real reakce. Právě, to byl jako můj nápad. To bylo tak skvělý nápad, jak to expoznout. Není pravda, že nebyla reakce týmu, Janko. Kuba se včera ptal, že si myslel, že to je marketing, ano, že jsem to vymyslel. Že úplně, tak by se dal se dokupí a ty dá na to svůj prodaný musí, jo? To se mi nějak nezdá. Fakt, to říkám včera. Ne, s láskou si nezahrávám, to bych nevymyslel. A hlavně by to nebylo uvěřitelný, zrovna vy dva. Jako by bylo, protože... A to je ten reálný život, víš, jakože... Právě že bylo, protože by to mohlo vypadat, že i jsem vás dával dokupy na ty stolíčka ty měsíce dopředu, vlastně dalo by se to jako nafejkovat. Vlastně. Určitě jo. Jakože to je právě to, že my jsme na sebe viděli ty nejhorší věci už jako kámoši. Takže pak, když jsme se... Tam nebyly ty špatný překvapení, no. Takže pak, když jsme se začali jako zbližovat, tak jsme objevovali už jenom ty hezký věci. Yeah. Že to jako by měl úplně ten opačný spád, než obvykle to má, když s někým jdeš na randíčko a vidíš z začátku ty hezký věci a pak spolu začnete chodit a objevuješ ty špatný, tak my jsme to měli naopak, že jo? My jsme na sebe věděli ty největší s**čky a pak, jak jsme se začali zbližovat, tak je, on je vlastně jako, není takový kot, ona není taková p***a. Přesně, ale jako přesně tak. Jako fakt přesně tak, no. Co máte na tom druhým nejraději a co naopak úplně nesnášíte na tom druhým? Já na to by nesnáším, no to je PMS-ko. To je jediný, co na tobě nesnáším, jak vyhovuje úplně naprosto všechno. Chápu. Vyhovuje mi, že jsi prostě soběstačná a schopná, že se na tebe můžu spolehnout, že jsi holčičí, i když jsi občas tvrdá. Chápeš, že máš, mě vyhovuje, že jsi na... Že nemáš takovou tu úzkou osobnost, že je někdo jenom takhle, ale že ty umíš být to na jednu a na druhou stranu. Což já mám taky a vyhovuje mi, že mám partnerku, co to umí taky. Já naprosto chápu to moje PMS-ko, no. Jako fakt, kdo neví, PMS-ko to je těch pár dní předtím, než dostanete svoje dny a já vím. Ale já jsem mu to řekla dopředu,
Říkám, hele, jestli spolu přežijeme moje PMS, to všechno. Jo, ale já jsem čekal emoce, já jsem čekal, že budeš a ty místo toho si sedneš. Počkej, já to tím. Ona si prostě sedne a úplně s chladnou hlavou ti začne vysvětlovat, jak je všechno na píču a že bychom se v podstatě jako měli zabít. Ale ona tam do toho nezve, nebo takže bys pochopil, že je emoční vylev. Ona si sedne úplně klidně ti začne vysvětlovat, že všechno je úplně píči. To je každá žena asi v tom období. Nebavíme se o PSku, jo, bavíme se o PMSku. Ale dřív moje PMSku bylo přesně, že jsem řvala a pak jsem se naučila jako ovládat ty reakce. Já bych možná preferoval ten dřev jako. Já vím, to možná bylo lepší. Pač jako takhle víš, že to PMSko. Protože když ty si klidem argumentuješ, tak já si myslím, že používáš logiku, i když to logika není jako. Já mám na tobě nejradši asi fakt tak, že jsi prostě chytrej. Mně se strašně líbí. Nebo mně se hrozně líbí. Jako na tom druhým, nebo přijde mi hrozně přitažlivý, když ten chlap umí něco, co já ne. A co fakt jako vím, jako, že mi nejde. A hrozně se mi líbí ten tvůj nebo jak to nazvat, k tomu, že když něco neznáš, tak se strašně rychle dokážeš zorientovat v té oblasti. Že prostě já si řeknu, že jdu si prostě vybrat motorku a vím, že mi bude trvat 2 dny, než se zorientuju v motorkách. A ty mi řekneš, tak já se v tom zorientuju dřív než ty a prostě jdeš a vybereš mi motorku a mě to ušetří strašně času třeba. Co na tobě nesnáším je prostě ten bordel. Bordel, to to říká každá. Ale jakože ty jsi fakt prostě extrém, to je prostě, jakože on fakt to, co použije, on prostě nechá uprostřed místnosti. Jakože on se vyslíkne, převlíkne se do jiného a prostě ty špinavé věci necháš uprostřed prostě místnosti. Nebo prostě sníš něco a ty obaly necháš uprostřed místnosti a mi přijde, že strašně moc času trávím tím úklidem po tobě prostě. Ne úklidem jako obecně, jenom úklidem konkrétně po tobě, že mi by strašně jako ušetřilo čas, kdyby si jenom po sobě uklidal věci. A strašně doufám, že jako to zlepším na tobě. Jako fakt to věřím prostě. Jak dlouho jste nad vztahem rozmýšleli? To bylo rychlý. Takže potom jsme věděli, že buď jo nebo ne, takže to bylo jako rychlý. Jestli spolu budeme bydlet potom u mě v domečku. Ale ty dávalo by to největší smysl. Asi to dává smysl. Že fakt jako mít tři nemovitosti, jako že kdyby jsme jenom bydleli v jedný, tak to ušetří jako jaké to peněz. Jo? Určitě. Nevím, jakože ještě jsme to nějak jako neřešili, protože furt ještě to tam není přesně dodělaný, ale jako jakmile se to dodělá a budu se tam stěhovat já, tak asi pak jako minimálně rozsekneme, jak to bude, ale jako asi to dává největší smysl, je to taková nejlogičtější varianta. Ty máš obrovský barák, že jo? Hmm. Jakože tady je to výhoda, spíš ta lokace. Tak. Jakože ono to není výhodné, jakože ten byt by byl nějaký extra, ale je prostě uprostřed čeho. Jo, jakože spíš to asi bude o tom, jakože půjdeme tam a jenom rozhodneme, že co uděláme s tím zbytkem, jestli to pronajme, nebo to necháme a budeme sem jezdit, já nevím, prostě jen tak. No, že času bychom sem jezdili, že jo? Přesně, takže spíš jako budeme řešit, jako jak naložíme s tím zbytkem a asi to dává smysl. Ale jako nemáme to ještě nějak úplně extra rozhodlý. A poslední otázku mám, co máme společného? To mě fakt zajímá, protože jako kromě fitnessu, který je očividný, tak co kromě máme hromadu věcí, ale mírně. Asi jo. Jakože nemáme jednu věc naplno, ale máme hrozně moc věcí jako takový podobný směr. Jo. Na tím přemýšlíme, jak teď máme. Mně přijde, že máme společného to, že jsme ochotní jako se učit toho by toho druhého. Že prostě nemáme nic, co bychom, kromě třeba teď těch motorek. Takže jo. Budeš trénovat bikini? Jako? Ne, já jsem trénoval bikini z toho. Akorát ne tolik, co Sabča, ale jako. Co třeba žánry? Filmu a seriálu. To by na tom záleželo, jenom kdyby si Sabča někde našla čas se na ně dívat, víš? Sabča je workaholic a máme přesah, že třeba já si jdu lehnout a jdu se dívat na filmy a naše 4 hodiny pracuje. A to je úplně běžný. Takže já si většinou, já mám takový moji rutinu, že kolem 8-9 přestávám pracovat, aby se jako uklidnil, aby se mi dobře spalo a ona furt ještě sedí a dělá plány. To je ono. Takže jsem tam prakticky vždycky sám. A koukali jsme spolu na Barbie. A v půlce jsme to vypili, protože nás to nebavilo ani jednoho. Mm. Takže... Protože Janko má Barbie doma. To jo. Ale takhle vtipný je, že takhle nevypadám 90% času, že jo? Já jsem spíš zvyklý na to, jak vidíš, vypadáš normálně. Víte, co máte společného? A pak mě překvapí, že namaluješ. A je to jedna z největších věcí, bych řekl. Přátelé. Máte společně. Je, máme společně sociální okruh, no, to je pravda. To je pravda. Jako ono to není moc jako u mě těžký, pač jako, že kromě fantastický pětky mám tak 2 kamarády. Tak. Takže jako fakt. Fakt, no, jako. To já mám jako, že
násobně víc přátel než ty. Jo. Jakože možná minimálně 1-0, zatím možná i 2. Víš proč, Janko? Že s tebou se chce každý kamarádit. Já mám fakt strašně moc kamošů. To je pravda. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že jste dostali odpovědi na věci, co vás nejvíc zajímaly, protože to fakt zajímalo snad úplně každýho. To se vám líbilo naše Q&A. Q&A. A pro ty z vás, kdo jste to náhodou nezaznamenali, viď? To dělá pořád. Prostě konverzace prostě najednou. Děláme horší věci pořád. To je pravda. Horšíma věcmi přerušuješ konverzaci. Jo, no. Pro ty z vás, kteří to nezaznamenali, spustili jsme Miunko, pustně prosím, Sveglit e-shop. Já myslím, že kdo nás sleduje, tak se to nemohli nezaznamenat, ale kdyby náhodou, spustili jsme Sveglit e-shop, který jsme tak strašně dlouho avizovali dopředu, takže proteiny, Jánkovým asi náhradu jídla, IGG booster se tam prodává, vitamíny, minerály, různé doplňky, výživy, merch, je tam milion věcí, takže lidičky, kdo prostě chcete, využijte kód Sabina pro vaši slevu a mě prachy, protože jo, je to náročné teďka, no, o co vám budu říkat. Tři nemovitosti, dětka, prosím vás, používejte ty kódy. Používejte, prosím vás, ty kódy, protože musíme z něčeho žít. Janko žere hodně. Janko žere hrozný. Ty vole, teď on tady má takovou spotřebu. Ano, tam jsou tři mlsy vzadu. Takže tohle bylo všechno v dnešním videu. Já jsem Fit Sabina, děkuju vám všem, kteří po těch letech jste stále se mnou, někteří, kteří jste tu od začátku, je to úžasný. Takže mějte se krásně, odebírejte kanál, sdílejte, lajkujte, podpořte algoritmus, používejte můj kód a vidíme se u příštího videa. Čau. Hele, Sabčo, víš co, ty nevyděláš tolik, normálně vem si tady dvojku. Janko, ty máš osmičku, zahrali jste to fakt dobře. Chceš jít domů, Sabčo? Jo, prosím tě. OK, ale sfoukni ty svíčky, ty vole, a nemohl si vzít nějaký lepší kitky, ty vole, na tu scénku. Ty vole, tak ty prachy, umělý, prosím, co víš, dobrý. Sfoukni, tady to tady nepodpálíme. Máme budget, ne? Hele, sorry za to obsa, to muselo mít atmosféru. Hele, fakt dobrá práce, tomuhle uvěří už každý. To bylo, jeď mi jo. Je to bylo fakt top. Prosím tě, ne, že ty prachy mi prošustruje za nějaký k***y, znáš se. Jo? Chceš jít domů, Sabčo? Jo, prosím, hodíš mě? Jo, jasně, zvalíme. Ale ty proteiny si beru, jo? To byla kulisa do videa. Jo, fajn, jdem.